Čeho víte to video? Teď budu hrát vyběrnou. Sešli by to zno. Ja, ale to má k sobě. Tak, všichni jste vybitý. A nikdo mě nevybije. Úzko, dobro. Jo, vybral trošku, počítač. Dobrý. Ještě trošku je vybitej. A okno. To je mega pecko. Ten malý. On to furt dělá, poslechněte si to, on to dělá. Já od něj mám už velké nervy, ale velké, teď já skrotím, vidíte. Počkej, já natáčím chytré. A to je jedno. Teďka chci vám říct, že za chvilku budu skončit. Víte no, podívejte tomu bráchovi, já to nemohu.